Takže ahoj, to je moje kamoška Nikča a on teď nespí a jsme se rozhodli, že sníme Citron. No a takže máme takhle. Ko. Počkej, je to tak, no. Kůra, ale to je jedno. Ne, to není kůra. No tak bude tak nějak. Takže já mám aut, takže to bude jenom to máme teď paní to štípat a to je v pohodě. Doufám. Takže možná. Tak mi tě to hnusí. Já jsem spoukala tu pecku. To bolí. A řeknu ti jako moc není příjemná. Jako tady. Tak jako takhle. To je lepší tady toto. Fuj, jak to můžeš jet? To pálí. Nemáš nic mám. Napíše. Takže ještě to mám. A u mě volil z toho rty. No právě. Co máš horší jako? No právě. Tak toho bude mi ukousnout outy. Ty to ukousneš. A ještě velkou, jo? No tak to ne! To tak já to nesmím, jo? Jedna. To hnusný, to je hnusný. Tak to je jasný, rovině. Ježišmarja. To je hnus. Že to je tak hnusný. Tak já. Jdeme na tři. Měli jsme to takhle a ona byla Takhle, nikdy to nesmím. Hnus. ona větší bez tak. No ty máš větší. Já to mám ještě pecku. No, já jsem sežrala pecku. Jak kdy mám pecky? Ty vole, tak jako, já jsem jsem mohla vzít tu, jakoby... Prostě máš to tam. Já to umím. Au. Kvůli mě chci. Tak ale tak to by se nedivil, víš? Kurva, já už ty. Ale jak prase, ty vole. Je to zvládne. Tady tohle já nikdy nesním. Ty to vůbec nejš. To se nadechnu. To je lepší. To ne. Já jsem si do toho tak trošku kouzla, jo, tak jako nestihla tak. Ještě aspoň takovou ovoco. Ještě tady toto? Musím tady poskvět, mámko. Buď to teče všude. Je to dobrý. Akorát, kdyby to nějaký Já ne.
Hallo. To se začne 5 minut. No, tak teď dívej na to. Počkej, já jsem si musím. Nezvyčit. Tak se dívej. Matýka. Já to mám lepší. Mám lepší, aha. Jak se to otevírá? Přijdeme kousek do toho už. Aha. Určitě tak všude. Je to maximálně blbě. Já ne. Já nesmím. I to smím. Tak Já dělej, ty to musíš smít. Ale já myslím, že to je takový jako... Dělej. Ne. Tak jenom zkus uvekej a pak to vydrž. Ale jo, to bude fakt v pohodě, ale musíš velký, jinak už je pomalý kouka, že to nikdy nezvládneš. Dělej, velký. Ty to máš jako pomeranč. Ne, jako prostě tak nějaký jablko. Víš, že to je jablko. Jo? To je jablko. Pořád napíš. Tak tak. Víš, tak hrozný. To bych se ještě dělala jogurt na hlavu. Já taky nebyla. Ale nemám maluchu, ale prostě... Já. To máme 7 minut, jako prostě to nám to trvá tak dlouho. Tak ani to nedivím. Ale to je hrozný. Ty vole, tak a jako to bolí na srdci. No tak já si musím fakt vzpomínat. Ještě chvilku budu mít. Budu čekat na tebe. Ne, já to nesežeru. Nedělej. Ne, to nedám. Tyba, tak to ukousni. Celý ne. A ne, tak aspoň ten velký kus. Zkus to. Jo? To bolí. To bylo. A já taky. Jako to si dělá. Kam jdeš? Já si procházím. Já už za chvilku budu mít, vidíte? Mám takhle. Ty vole, ty toho máš fakt skoro. Já to beru, já to nejím tak, protože... Teď udělám velký kus a budu tam skoro. To jak to můžeš jet. Ale tak to Tak jako, jestli... Tady tohle musím mít. Já to musím mít. Já mi budeme natáčet 15 minut, ne? Je hrozný. Ale... Prostě, už nedá. Když už tam chodíš, nebo ne. Já musím propadat, prostě smíří. Tady máš kousek. Právo ne, úplně, jako, ty to sníš, jo? To je mi zdejde.
To se nesmíš dýchat tam ty štávy, ten nejhorší. Ale tak jako, tady to je... Jak jsem vlastně? Ještě kupi, já jsem Jo. že tak to Já už... je to asi směs. Ještě mě z toho blbě. Mě už tak, já to mám jenom takový jen kousek. Tak, tak nemám. A Tak ahoj, protože jako já už to nesmím. tak to ještě trošku udělej velký kus, no, tak. Blbá. To už se nedám vůbec. Já to není. Ježišmarja, jsme trošku. On jsi blázen. Chápeš? Po 14 třeba. Může mít často, až děláš něco. Ne, já to nesmím. No tak, no to nesmí, ale já jsem to sedla. Někdo. Vítěz. Čau. Do dalšího videa. U jakýho? Já.